postavena v rámci podniku Technoplast v roce 75, a která už je jak morálně, tak technicky zastarala, proto náš závěr směřuje k rekonstrukci již existující spalovny. No, bude předpokládat se nová celá hlavní technologie a poskytující potom účinnější a bezpečnější provoz tohoto zařízení. Samozřejmě zde se také nabízí propojení s průmyslovým areálem Fatry v současné době s průmyslovým areálem energetiky Chropině, jak po stránce všech energetických sítí, médií a podobně. Nyní ještě pozrnu pár prosím ty události, které se od minulého veřejného projednávání srpnu 2012. Jak tady již bylo řečeno, v roce 2012 proběhlo veřejné projednávání a na základě potvrzení kontaminace podloží spalovny bylo ministerstvem životního prostředí vyžádáno doplnění dokumentace o informace o podzemních vodách. Následně na to započal v období listopad 2012 až v září 2013 rozsáhlý průzkum toho zmíněného a dočeného podloží spalovny, kdy bylo vybudováno 10 průzkumných vrtů, 12 hydrogeologických hlubokých vrtů, zhruba bylo provedeno 110 odběrů vzorků podzemních vod a laboratorní stanovení bylo zhruba 130. Všechny tyhle ty výsledky byly průběžně konzultovány s Českou inspekcí životního prostředí ve smyslu toho řízení, které bylo stále vedeno. V roku 2013 byla vlastně provedena podrobná dokumentace analýzy rizik, která popisovala a navrhovala způsob odstranění té zjištěné kontaminace. V dubnu 2014 po vyhodnocení této rozsáhlé dokumentace analýzy rizik Česká inspekce životního prostředí dala rozhodnutí o nařízení těch sanačních opatření, které mají být pod spalovnou provedeny. Tato sanační opatření budou spočívat v otěžení kontaminované zemí a vyčištění, čerpání a čištění podzemních vod. Na základě tohoto výsledku a té rozsáhlé dokumentace analýzy rizik byla doplněna dokumentace EIA, dokumentace posuzování vlivu na životní prostředí a současně byla zahájena zpracování dokumentace toho samotného sanačního zásahu, který by měl směřovat k odstranění té kontaminace. Od roku 2012 doposud probíhá pravidelný čtvrtletní monitoring podzemních vod právě z těch vybudovaných hydrogeologických monitorovacích vrtů, kdy je indikováno, že kontaminace pod objektem spalovny tzv. Visí a nešíří se. Bylo provedeno zhruba 130 odběrů vod a 150 laboratorních stanovení. Naším záměrem je provést sanační opatření na podzim roku 2015, přestože rozhodnutí inspekce nám ho předepisuje až o rok později. Samozřejmě samotné zahájení tohoto sanačního zásahu závisí na projednání a ohlášení všemi dotčenými orgány, které se mají právo a povinnost tomu vyjadřovat. To je zhruba zhrnutí těch událostí, které proběhly od doby minulého veřejného projednávání tady v sále. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Dále poprosím zpracovatele dokumentace a doplnění dokumentace, aby seznámili přítomné s výsledky hodnocení dokumentace vlivu záměru na životní prostředí, zejména aby zhodnotili velikost a významnost negativních vlivů na životní prostředí. Děkuji. Můžeme? Dobrý den, tak já se ještě jednou teda vám postavím a popřeji vám dobrý den, vítám vás tady všechny a někteří z vás už tady byli na tom předchozím projednávání. Já jsem vzal s sebou tu původní prezentaci, kterou někteří z vás už asi viděli, ale protože vás tady bylo podstatně méně, tak jsem ji aktualizoval, doplnil jsem ji o ty nové věci a
pokusím se jí projít tak rychle, jak jenom to bude, a potom budete mít možnost se k tomu dál ptát. K čemu je ZEVO hlavní účel? Hlavním účelem zařízení je nebezpečné odpady likvidovat termickou cestou, čili spalováním, oxidací, tak, abychom přitom získali energii, kterou dál můžeme využít. Nejedná se o takovou spalovnu v tom smyslu, jak se dřív používal. Jedná se o zařízení, které je kromě toho spalování vybaveno právě zařízením na výrobu energie. Obvykle je to kotel a turbína, kde se potom z toho vyrábí energie a zbylé teplo se využívá a dodává do sítě. Všechny tyto zařízení jsou vybaveny naprosto dokonalým čištěním spalin, tak aby nezpůsobovaly nikde žádný problém. Kapacita tohoto zařízení je zhruba 6 000 tun za rok odpadů všech kategorií, to znamená jak odpadů nebezpečných, tak odpadů, které má obyčejné vlastnosti, nikoliv nebezpečné, nemusí to být vysloveně komunální odpad, ale může to být průmyslový odpad, který má ten charakter, že je spalitelný. To zařízení slouží současně ke sběru, případně výkupu nebo soustředěvání a skladování odpadů, takže tam bude možnost s tím trošku lépe nakládat, než jenom v obyčejné spalovně. A ta kapacita je rozdělena na 3000 tun kategorie nebezpečných a 3000 tun kategorie ostatních. Výroba a prodej páry má mít kapacitu kolem 7 nebo do 7 tun za hodinu a elektrická energie má produkovat množství asi 350 kW. Bude tam k tomu nějaké další zařízení, nová vrátnice, laboratoř, ten sklad bude moderní a tak dále. Dál. Tady máte jenom takový náhled, jak vypadá množství energie získávané z odpadů v Evropě. Když se na to podíváte, tak Česká republika tady nikde nefunguje, protože nakládání s odpady u nás je v tomto ohledu zatím stále, řekl bych, v plenkách, a to energetické využití teprve v poslední době přichází v úvahu. Dál. Tady vidíte, jak vypadá vývoj elektřiny, výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů, to je včetně spalování různého dřeva, které se produkuje speciálně za tím účelem, nebo slámy a podobných produktů, takže to u nás roste a máte tam zahrnuty také větrné elektrárny, vodní elektrárny a bioplyn. To jsou zdroje, které u nás už jsou poměrně dost využity z hlediska kapacity a vidíte, že dosahují z té domácí spotřeby někde kolem 13%. Takže to rozhodně nejsou zdroje, které by mohly naši energetickou potřebu v rámci republiky uspokojit. Dál. Tady vidíte, jak vypadá podíl energie z obnovitelných zdrojů v rámci Evropské unie nebo v Evropě. Vidíte, že úplně nejlíp je na tom Švédsko, které se pohybuje někde v úrovni 40-50%, ale to je díky tomu, že mají velké množství vodní energie, kterou mohou využívat, a podobně na tom Finsko nebo Rakousko. A Česká republika se krčí tadyhle dost vzadu v té frontě, a budeme mít snahu asi si v tom trošičku tu naši pozici vylepšit. Dál můžeme? V Evropě nyní funguje přes 450 takových zařízení na zpracovávání odpadů touto termickou cestou. V České republice jsou zatím 3 na tuhý komunální odpad. Všechny 3 jsou umístěny ne-li v centru, tak úplně ve městě. V Praze je zařízení v Malešicích, to je ne sice na okraji, ale ani ne v centru. V Brně je to v Líšni v těsné blízkosti Zetoru
a Termizo Liberec je spalovná zařízení, které je umístěno přímo a úplně v centru města. A přestože tam byla celá řada výkřiků a nesouhlasných projevů před výstavbou a realizací této spalovny a křičeli tam, jak tam lidi budou umírat, tak budou všichni otrávení, tak nakonec se prokázalo, že ta spalovna tam neprodukuje naprosto žádné znečištění a až dosud tam nikdo nebyl otráven a nikomu se nic nestalo. Takže to funguje. Pak existují u nás ještě menší zařízení, které jsou vysloveně ve správě průmyslových podniků. Můžeme dál? Tady vidíte, že v Evropě se toho zařízení nebojí. V Londýně se teď připravuje zařízení na 700 000 tun ročně. Je to severní Londýn, já už jsem nestačil ani přetlumočit, překopnout ty titulky. Ale vidíte tam, že bude schopno to zařízení zásobovat energii 127 000 domů nebo bytů. Což je docela slušné, můžeme dál. Na Slovensku, v Šamoríně, to zase není tak daleko odsaď, je spalovna, která používá plazmovou technologii. Ta funguje za vyšších teplot a trošičku jinak než tady ta, ale je postavena na zařízení 60 až 240 tisíc tun odpadu za rok, čili je srovnatelná třeba s tou Pražskou nebo Brněnskou. Můžeme dál. Tak, tady máte na připomenutí, jak to vypadalo nebo vypadá zatím. Můžeme dál. Tady je dispozice, jak budou vypadat ty plochy. To je všechno v tom areálu, který dneska existuje a posune se nám vrátnice do toho objektu, nebude v tom areálu tadyhle, co je dneska, ale posune se tady naproti tomu zemědělskému areálu, který tam je nevyužívaný. Čili ten věz bude tam tudy a bude přímo do té spalovny, takže se nebude jezdit přes areál fabriky. Dál. Tohle je zařízení, které tam je dneska v tomto stavu, takže to je to staré, které se bude rekonstruovat. Vidíte, že existuje, že je a že tady působilo celou řadu let a taky to nikoho neotrávilo, ačkoliv to nebylo ta nejlepší technologie, tak teď budeme, myslím si, asi o dva řády lepší. To zařízení prošlo postupně od toho roku 73 dvěma většími a jednou menší rekonstrukcí, takže průběžně se vylepšovalo a dávalo do pořádku, tak jak postupoval vývoj techniky. Můžeme dál. Tohle je pračka spalin, ta je z polypropylenu. Vidíte, že tam byla doposud a bude se vylepšovat a bude mít lepší účinek. Bude tam navíc zařazen katalyzátor. Můžeme dál. Tak, ten katalyzátor máme tady. Tady je obrázek, jak to funguje. Zleva nám přichází ten surový plyn, který může obsahovat podle režimu spalování některé zbytky a molekuly, které nejsou úplně žádoucí. A ten plyn prochází membránou textilní vlastně jako filtrem, jo, jako když tam zavěsíte ponožku. Ta ponožka je udělaná z materiálu, který znáte, je to Gore-Tex, používají ho hodně sportovci jako speciální materiál, ten je hodně odolný a má tu výhodu, že je nasycen nebo přilepen na něj jsou molekuly katalyzátoru a ten katalyzátor, aniž by se sám zúčastnil reakce, tak napomáhá vylepšit oxidaci a zpracování těch produktů, které tam jsou. Takže ty látky složitějšího organického charakteru se na té membráně oxidují a do čistého plynu, do toho vyčištěného, vypraného, nejenže se zachytí všechen popílek, ale prochází už jenom oxid uhličitý a voda, případně nějaká stopa třeba chlorovodíku, ten se vypere potom následně dál ještě v mokré pračce. Čili tohle je zařazeno před mokrou pračkou. A
v podstatě tam, kde je tenhle ten Gore-Texový filtr, tak to naprosto perfektně supluje ty filtry, které se dřív používaly proti dioxinu s aktivním uhlím. Tak, tady máte ještě starý komín, ten už tam není. Nový komín bude o 10 metrů vyšší, takže bude mít současně i lepší rozpylové možnosti, ačkoliv i podle mého názoru ten starý komín by tam vyhověl, protože z toho komína v podstatě jde jenom pára. Pokud uvidíte, že se z komína jakoby kouří, tak ten kouř bude vždycky bílý a bude to vždycky jenom pára, která jde z té pračky, protože ta voda se tam v tom procesu vždycky odpařuje. Můžeme dál? Tadyhle půdorys z toho zařízení, to někdo chtěl podrobněji studovat, ale to asi teď přeskočíme. Tohle je dispozice skladu odpadů, který tam bude. To skladování odpadů bude skutečně na velmi slušné úrovni a odpady se už napřímo budou třídit a připravovat k tomu tepelnému zpracování tak, aby se mísili spolu takovým způsobem, aby tam žádná nebezpečná nebo nevhodná složka, třeba halogeny, nepřevládla a budou se posílat vlastně z tohohle skladu. Pokud tam budou kapalné odpady, tak budou umístěny v kontejnerech nebo v cisternách a pokud to budou pevné odpady, tak budou na paletách. Můžeme dál? Tady je pro vás taková informace, protože se často hovoří o tom, jak spalovny znečišťují to ovzduší, tak to jsou limity, které jsou ze zákona povoleny pro různá zařízení. Spalovna ZEVO je tady v tom pravém sloupečku, podívejte se na ta čísla, a tam, kde máme pevná paliva, například teplárnu, tak se podívejte, že tady je pro oxid siřičitý limit 1500 a pro spalovnu 50, to znamená 30x přísnější. Přesto všechno, že ty limity jsou pro ty spalovny takhle přísné, tak je dokážeme splnit. To zařízení dokáže fungovat dobře. Jediná nevýhoda je v tom, že je to potom dražší, protože při každém čištění, ať už je to čistit na odpadních vod, nebo čištění emisí i v elektrárnách, tak každý stupeň, každá desetinná čárka v té účinnosti stojí docela dost peněz a čím blíž se blížíte k té stovce, tak tím je to dražší. Když je to dražší, tak to samozřejmě vede všechny k tomu, aby šetřili náklady a aby se to různě obcházelo, takže ty limity musí být stanoveny tak, aby byly rozumné a splnitelné. To je důležitá věc, ty limity musí být splnitelné a to zařízení je průběžně kontrolováno a hodnoty se měří, zapisují a zapisují se takovým způsobem, že do toho nikdo nemůže mluvit a nikdo ty hodnoty nemůže přepisovat a opravovat. Takže nejde v tom švindlovat. Můžeme dál. Od toho posledního našeho jednání tady se nám změnil zákon o ochraně ovzduší, takže jsme museli samozřejmě dojít k tomu, že jsme přehodnotili ty limity i podle toho nového zákona, ty limity a ustanovení zákona budeme splňovat a zákon dneska říká, že to zařízení musí mít rozpylovou studii, ta je součástí toho hodnocení, které už máme. Musí být nějaká kompenzační opatření, pokud jsou zapotřebí, a pak musí být provozní řád jako součást povolení k uvedení do provozu. Čili to je novější, to se dřív tak úplně nechtělo, a ten provozní řád už musí být zpracován včas a dopředu. Tak, můžeme dál? Tadyhle je nějaké stanovisko k tomu kompenzačnímu opatření. To dala hygienická služba, takže to existuje a je to v té dokumentaci a v tom zapracováno, zahrnuto a dneska už se tam hovoří i o tom, že mají být splněny kvalitativní poměry na částice PM2,5, to jsou ty menší částice, které se obtížně
zachytují a obtížně měří, ale dokážeme se s nimi taky poradit. Tak můžeme dál. Tak tohle, abyste přišli na něco lepšího taky, to nám to tady smrdí. A ona to nemusí být vždycky spalovat na to, co smrdí. Tak můžeme dál. To, co smrdí, je, já jsem to vlastně přeskočil, to nebude spalovna, protože tam, kde se nakládá s těmi odpady na příjmu a tam, kde ty odpady vlastně přicházejí jako surové, tak tam je všechen vzduch odsáván do hořáku spalovny, takže cokoliv by tam smrdělo, tak bude smrdět rovnou do hořáku a spálí se to v tom stabilizačním plynovém hořáku, který tam bude fungovat. Takže nebude smradu, který by utekl jinudy, pokud nebude průvan někde oknama, tak všechno by mělo být odsáváno do té spalovny jako spalovací vzduch. To je podmínka už ze zákona. Rozptylová studie, tady to je jeden z mnoha obrázků, které jsou v té rozptylové studii, oni vypadají všechny podobně, a laik se v tom obtížně vyznává, takže tadyhle v prostředku těch kroužků je spalovna. Okolo jsou spočítány nějaké hodnoty, limity, jako kdyby to byly vrstevnice, jako kdyby tam byl kopec. A tyhle ty limity jsou tam vyvěšeny u toho nějaký čísla a ty čísla se pohybují v rozmezí 0,6 až 2,4 miligramů na kubík a ten příspěvek je zhruba 100x menší, čili v úrovni 1% pod úrovní emisního limitu 200 mg na kubík. To je tady pro případy oxidy dusíku, jo, noxy. Podobně na tom oxid siřičitý nebo prachové částice, ty jsou ještě lepší, protože ty se lépe zachytávají. Čili tady odpadá obava z toho, že by se tady nesplnily nějaké zákonné limity. Ještě se k tomu pak dostaneme dál. Můžeme? Ta zátěž, ta emise, čili to, co řekněme, dopadá nám na hlavu, tak to potom velmi rychle klesá se vzdáleností. Největší koncentrace se dosahuje tady někde kolem 300 metrů od toho komína za předpokladu, že je bezvětří a že nedochází k žádnému rozptylu. A tahle ta hodnota je pro zelená, jo, to je pro noxy. To jsou oxidy dusíku, ty nám vznikají všude, při každém spalování a vznikají vždycky víc tam, kde je vyšší teplota. Takže tam, kde máte plynový kotel doma, tak tam produkujete mnohem víc oxidu dusíku, než tam, kde topíte uhlím nebo dřívím. Ale tam, kde topíte uhlím nebo dřívím, tam produkujete mnohem větší množství sazí a popílků. Tady je informace o tom, že jsou stanoveny nějaké monitorovací stanice v Olomouci, v Přerově, Prostějově, ve Zlíně, v Jeseníku, tady pro vaši oblast. Ty monitorovací stanice kontrolují kvalitu ovzduší průběžně, celoročně, a výsledky monitoringu tohoto ovzduší se potom zveřejňují čas od času, mělo by to být každoročně ve zprávách Ministerstva životního prostředí nebo ČHMU. My tu zprávu někde tam potom máme, můžeme dál. Tak to je ona, tohle je poslední zveřejněné hodnocení ovzduší, takže tadyhle máte Kroměříž, kde bychom tadyhle, v tom bělejším. Poslední tahle ta zpráva byla ve Vězníku ministerstva z roku 2012 a je to stav v roce 2010. Ono to vždycky chvíli trvá, než to vyhodnotějí a zveřejněji. Tady na střední a severní Moravě existuje dost velký problém s těmi plochami, které jsou tam červené. To jsou plochy, kde je některý z parametrů překročen a je to tady většinou prašnost na severní Moravě. Hodně se o tom debatuje i na Ostravsku a tam bohužel poslední studie, které se udělaly, ukázaly, že ta prašnost, která se tady objevuje, nepochází z českých zdrojů, ale že na severní Moravu se dostává z Polska
a že je to prašnost, která je tvořena především z malých lokálních topenišť. Takže to je ten problém, který způsobuje většinu zadýmování na Ostravsku a